Koukni na Peťu! Sabi, ty taky! Sabi, dívej se, co mám! No, slám. Ty mě nahráváš? Jo. Pako! Čekaj, ukáž, zapomněla pod prsenku. Matoušková. Je to dobrá pásek, ne? Zabinečku nahraj hlavně. Co mě? Vypápá taťkovi. Vlastně na něj jazyk samý. Jo. Magi. Vole. Vole. Co včas říká vole? Jo, fakt, Larko. Vole. Sapčo, řekni blbec. Larko, řekni vole. Řekni vole. A říkala vole. Tak to je teda dobrý, jo. Máma neřekne a vole řekne. Sabi, řekni vole. Já jsem jako fakt neslyšel, kam jsi taky slyšel vole. Já jsem slyšel vole, fakt. Mami, to tady kuří u nás, no. Dělej, to nebudou doubat. Tak počkej, jak si mě tak. Vyděl.